Čus, bus, autobus tady. Cool. A s novou myší. Jak vidíte, nice boy. Tak jo, jde to vybalovat. Dej si to trochu dolů. Tak. A jdeme na to. O. Tak to je pohvalení. Takový tam. Nahraný. A víte. Nice boy. Hej. Myška. Máme tady tlačítka. Tady kůže se unboxing, doufám, líbil. Dejte odběr a like a čau.